Předpokládejte, že jste se dostali do nějaké bojovější, akčnější akce a dokázali jste překvapit, to znamená, ještě minimálně bez iniciativ máte každý jednu svoji akci. Chci vědět, co to bude. A začnu od Ruprechta, ať to máme zase pořadě, promiň. Jasně, takže my jsme ještě... Vstoupili jste do tunelu do nějaký menší místnosti a to, co vidíte okamžitě před sebou, je ta postava vysoká, v černé zbroji s modrým žilkováním, s helmou, s obrovskými rohy. Stojí k vám zády, takže vás tuhle chvíli nevidí. Jak říkám, než si vás teoreticky všimne, tak máte jednu volnou akci, potom až budu řešit cokoliv, co se týká jeho. Chci vědět, co uděláte v těch prvních třech vteřinách, kdy tam vlezete a máte možnost rychle reagovat, ještě předtím, než kdokoliv cokoliv stihne. Z těch lidí, který jste překvapili. Tedy jeho. Ok. Tak. Já se pokusím... Tři. Rozbíhám se a štítem můjdu prostě podrazit ho. Jo. Ty? Dívám se, jestli někde uvidím nějakou vypínací runu, kterou bych měl poznat. Postřeh? Cítím z něho temnotu. Chci na něj dát úder moci. Takže chceš cítit temnotu nebo úder moci? Pokud budeš cítit temnotu, tak pokud ji ucítíš, tak až v příštím kole budeš moct dělat úder moci. No, vzhledem k tomu, že jsem viděla, jak Kirel padnul, jak to na něj zapůsobilo, tak by šla úderem moci. Tak úder moci? A ty? Chci se prohlídnout jakoby okolí, čekám, že to je past, on by takhle debilně nestál zadama k nám. Spíš očekávám, že to bude nějaká sviňárna, takže se rozhlížím a čekám, co přijde z jiných stran. Takže postřeh. A vy dva teda postřeh, vy dva útočíte vlastně. Jo, podrážíš, ty do něj střílíš, úder. 5 životů. Mhm, a 5? A jaký posouváš o postřehy? 6? 6. 7. Ok, já teda jdu... Chci si z bojové připravenosti adrenalin rychlý úder, jde mi o tu rychlost, co nejrychlejš prostě šupnout mu to tam. Bude krásné. Takže... 6, 9, 10... Hele, 11. Situace vypadá následovně. Vstoupíte do tunelu, vy se okamžitě ozbrojíte, i vy striacoune, připravíš si runy a ty začneš rozlížet. V tu chvíli vlastně Ruprecht vybíhá se štítem s cílem ho srazit, i vy striacoune mu posílá dozad úder moci a vy dva se rozlížíte po tom, co se stane. Protože očekáváte nějaký problém. Ty očekáváš, protože jsi trpasličí místnosti, ty protože máš pocit, že by k tobě takhle blbě zády nestál. Ty jsi hodil 7, ty jsi hodil 6, to znamená, vaše zkoumání je na místě. Máte pocit, že ve chvíli, kdy vlastně dospějete k tomu rozuzlení, kdy ty si uvědomíš, že asi fakt je past. A ty si uvědomíš, že nad tou postavou je nějaký lanko a směřuje někam ke stropu a ještě z jeho ramen jakoby směřují další, tak v tu chvíli bohužel díky postřehu už nestihneš to, co udělá on. No a možná i zvedneš ruku, řekneš aaa, ale v tu chvíli Ruprecht do něj vletí štítem, podrazí ho. A i Ivistria mu teda pošle přímo dozad úder moci, ty cítíš odezvu. Opravdu si prorazila tady tu psychickou schránku, to znamená, je tam živej člověk. Jen z něj necítíš mraky a bouřku. A v tu chvíli ty ho podrážíš, to tělo se otáčí, jak padá, ty lanka povolej. Místo se zatřese. Tělo dopadá, ty stojíš nad ním, ty stojíš, vy jste skoprnili, jak kdyby za váma někde se něco... zavřel. V tu chvíli se touhle místností ozve hlas. A ten hlas je trpasličí. A říká: na místě trpaslíku cizák neloupí, je mi ctí zařídit, že jinam už nevstoupí. Jsi-li trpaslík, pak v místě předků hledej. A je ticho. Ty teď se zakliklej nad tom těle. Jasně, já se rozlížím, co se tak jako děje, jestli na mě bude něco padat, někde něco střílet, někde něco lítat. Ruprechte, nehybej se. Já se nehybu. V tu chvíli, kdy tohle řekneš, tak už je ticho. Ta místnost se opravdu zatřásla, máš pocit, že tam někde vepředu se zavřeli nějaký velký... Koza nama. Někde tam. OK. Pokud je to, co si myslím, tak nás tady zavřeli. Ale? Možná to rozluštíme. Já myslím, že se můžeme úplně volně hýbat. Už můžu? Já si myslím, že jo. Tak ten hlas říkal, že bychom tady neměli loupit. Ruprechte.
Vzal si něco? Hele, tady jde. Neměl jsem tu možnost. Jde, nebral jsem nic. Přísahám na smrt mojí máti, která v hospodě dělala. Nikdy. Tady ne, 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 nevzal jsem nic. Ani, já nevím, blbý smítko ze země. Morgaš si bral přece to zlato. Ale já jsem trpaslík. To my nevíme. Nebo já jsem to neviděl, proto se ptám jeho. To říkám. Morgaš si bral přece to zlato. To říká, že trpaslík. Cizák. Já nejsem cizák. Což může být, může vidět, jak vypadá ta místnost země, co? Tak, teď přijde ta akce. Ty začneš prohlížet místnost, co ostatní. Ale pojďte mi tady posvítit. Chci se podívat na to brnění, nebo jako jestli rozumím, tam začneš, vlastně vůbec začneš, někdo je ve vnitř. To brnění mě teda taky zajímá. Tak v tom případě si vy dva hoďte společně, jeden na medicínu, druhý na postřeh, rozhoďte si to jak chcete. Medicínu asi hodím já. Jo, já jdu na postřeh. Já bych si chtěla ještě prohlídnout tu místnost, jestli tam je něco jiného. Takže společně s Borgašem. Takže vy dva s Borgašem si hoďte, jeden si hoďte postřeh, druhý si hoďte mechaniku nebo... Mechaniku. Mhm. 9. 9. 15. Oh. A vy dva jste měli? Já jsem měl 7 na medicínu. Aha. Já 8 na postřeh. Jo. Tak, já vám zase jenom v rychlosti popíšu místnost. kdybyste měli Kirela, tak by ji poznal, ale vy ho nemáte. Je malinká. Oproti té předtím a oproti té studně je opravdu menší. Vlastně jediný, čeho si všímáte, tak je přímo před váma kamenný stůl s kamennou sedačkou. Po jeho levici je něco, co sem asi nejspíš úplně nepatří, protože to vypadá na spací pytel a nějaký prostě látky, ale látky by se tady rozložily normálně. To znamená, ty budou asi nový. Hned vedle vchodu tak je bezhlavá socha trpaslíka, ta hlava je tam někde utkotálená stranou a po vaší a po pravé straně těch dveří tak jsou zase nějaký dřevěný trosky. To znamená opět materiál, který bohužel ten zub času nedokáže ustát tak, jak byste potřebovali. V místnosti je přítmý a který je vlastně jediný je prorážený vašema pochodněma, je tu chlad. Opět, oproti té místnosti předtím, která byla tepelně zařízená nějak, tak tady se zase citelně ochladilo, stávají vám chloupky na zátylku a na druhou stranu zase jak je menší, tak se tady cítíte útulněji. Což neříká, že ty úplně, ale vy, jak nejste zvyklí na tohle kámen, že takový, tak je to tady ale daleko útulnější, než bylo to venku. Můžeš si přečíst ještě jednou to, co jsi četl? Co říkal? No. Říkal, na místě trpaslíků cizák neloupí, je mi ctí zařídit, že jinam už nevstoupí. Jsi-li trpaslík, pak v místě předků hledej. Vy dva mezi tím prohledáváte tělo. Zjistíte, že ta helma se dá sundat. Na chvíli, kdy ji sundáváte, tak si všimnete, že uvnitř je někdo. A má roubík v puse, má špunty v uších a v tuhle chvíli úplně nedejchá už. A nejspíš je to asi daný tím, co zjistit za chviličku, že na zátylku má aktivní nákrčník. Tím, že ty seš u toho, tak ve chvíli, kdy odhalíte tu helmu a ty na tohle přijdeš, tak začneš pomalu ztrácet výhled, tvoje oči zapadají. A ty víš, co bude následovat dřív, než se stane. Nějaká síla tě vezme, vytrhne ti světlo z duše a z těla a hodí ho pryč. Probíráš se. Co vidím? Vidíš mraky. Vidíš déšť. Vidíš mlžnej. Namodralej a nacucanej opar ničeho. Moje ruce. Tentokrát kovové, černé. Jedna z nich je nejspíš položená na meči. Na vysokém meči. S tvarem klíče. Ano, znáš ho, je tvůj. Patří ti. Co druhá ruka? Druhá ruka drží papíry, zbytek je rozházený na zemi. Ano. Co je na nich? Kresby. Vidíš bariéru kolem
pevniny nejspíš. Popsanou. Vypadá to, jako kdyby někdo počítal, pod jakým úhlem má narušit místo tak, aby malé lodičky, které jsou mimo, propluly skrz. Snaží se porušit bariéru. Snaží se sem dostat to lodstvo. Klečíš. To jsem říkal? Ne. Ano, klečíš. V křoví. Na co čekáš? Na koho? Na co? Na co? Tvé ruce, tvé srdce, tvé nitro. Propouští drobné, pichlavé, černé kapičky, které směřují do prostoru před tebou. Poznáváš chrám meče a slova. Ten, který je ve zlatém majáku. Vidíš kolem něj poloprůsvitnou bariéru, která ti není příjemná, ale někde uvnitř možná ještě trochu ano. Je neprostupná, to tě dovádí k šílenství. Nemůžeš se skrz dostat, potřebuješ tam. A ty kapičky ti pomůžou. Míří na to jedno místo. Na to správné. Meče a slova. Ano, tak ho nazývají. To je to místo, které ještě chrání pevninu. V tomto bodě ano. Zdá se, že na tomto poloostrově. Správně. A ty tam chceš? Protože tam někdo je. Theodor. Znáš to jméno? Proto klíčník. Proto já zabijím všechny ty kněze. Oni jsou ta bariéra. Kněží jsou ta síla toho stvořitele. Tlačí tě něco pryč. Jako kdyby si někdo začal uvědomovat, že tady seš. Tentokrát je to obráceně. Jako kdyby někdo tu runu kreslil pro tebe. Vidíš ty ruce, jak míří k sobě. Jak se snaží tě vypudit. Protože ty kapičky letějí do přesného místa. Možná ty emoce, které k tobě proudí, jsou... Chci vidět, kde to je. Chci vidět, kde je právě teď. Musím vydržet. Chci vidět, kde je právě teď. Jsi ochotný obětovat své životy? Jsi ochotný obětovat svou moc? Můj život? Kam až? Kam až jsi schopnej zajít, abys to zjistil? Můj život, mou moc? Podívej se na mě. Vidím. Jsem Kirael z chrámu meče a slova. Ty znáš své jméno? To, co ze mě zbylo. Ty znáš. To, co zbylo z Kirajle. Chrám meče. A slova? Já se o svůj život nebojím. Ty seš tady, aby si zabil Theodora. My tě můžeme zastavit, my tě zastavíme. Já tě zastavím. Kirael tě zastaví. Vidíš, jak se ta ruka snaží usměrnit ty kapičky, ale dej jim to hůř. Ta bariéra ještě pořád drží. Ale se světlem i bez světla. Když tě nezastavím já, zastaví tě oni. Je to daleko. To nestihneš. Kolik tvojich plánů jsme překazili. Tvař se, jak chceš. Ty znám tu svatyni. Ukázal schválně. Ty jsi nás chtěl jenom zdržet. My si pro tebe přijdeme, a když ne já, přijdou oni. Borgaš, Ruprecht, Ivistria, s Ivistriou za světlo. Tu chvíli odplouváš a víš, že pokud se sem ještě někdy vrátíš, tak tvé světlo už pohasne. Teď si odnášíš zlatý maják, chrám meče a slova, bariéra a slábne. Teď naposledy se vracíš zpět. Chvíli později ti vstupuje zpátky a ty se probouzíš. Králi, kamaráde. Teče mu krev z nosu.
Jejda, počkej. No, utři si to. Taký kapesník, bojící říká to. Byla to past. Všechno. On věděl, že přijdeme. On nás tady pustil. Šli jsme po něm a on se nás bál, tak nám obětoval tady tohle místo. Jeho hlavní cíl je opravdu Theodor. On jde zabít toho kněze. A my se tady zdržujeme s něčím, co on nám sám předhodil. Čekal na nás tady. Teda ten. Byl celou dobu o krok před náma. Celou tu dobu. Musíme zachránit Theodora, ale no to už teď bude asi pozdě. Sakra. Zatracená snílá makrela. Skočili jsme mu přímo do klece. Mysleli jsme si, že ho lovíme. Já a ten líčník jsme nějakým způsobem propojeni. Občas mám vize z věcí, které dělá. Teď útočí na ten chrám. Právě teď snaží se zlomit tu ochranou bariéru. Ale to nejhorší na tom je, že tam měl listy, kde počítal, jakým způsobem má zlomit bariéru v království, aby se mohli ze západu připlout jejich lodě. Pokud zničí bariéru na Zlatém majáku, tak tam bude dostatek místa pro Maedras, aby její flotila nebo její spojence, aby ta flotila přistála přímo u nás. Musíme okamžitě zpátky. Ale jak? Okamžitě. Jak, nechte na mě. Dobrá. Silná slova. Kdo je ten mrtvý? Nepoznáváš, jo? Je to ale asi někdo z království. Ty mrtvoli, co on vlastně takhle jim dal tady tenhle ten nákrčník, tak vlastně odpovídali i po smrti. Co se ho prostě zeptat? Třeba by nám něco řekl. Hele, vyndám mu ty špunty a vytahuju mu ten roubík. Zkusím. Jak dlouho tu jsi? Hej! Zkusím se ho dotknout. Den. Nemusím. Co je tvé povolání? Chovám ovce. Jak jsi se sem dostal? Unesl mě bobák. To bude on. Pravdu? Kudy jsi se sem dostal? Netuším. Co si pamatuješ jako poslední? Tmu. Bolest. Je v tom, jak se ho ptají, tak já prohledávám. Já, řekni mi co. Všechno. Jako snažím se najít runy, něco, co by... Snaží se prioritizovat teda východ ven. To znamená, řekněme, že jeho spací věci asi teda vynecháváš, rozbořený věci, trosky asi teda taky a budeš se asi soustředit na stůl a na to, co je dál. Jo. Tam bych si naopak chtěl jít do těch jeho spacích věcí. A mě zajímá ještě to brnění. A to je jako lidské brnění, nebo ty paslíši? Ne, lidské. Jo. Tím pádem ty si hoď na co? Ale hoď si zase na to řemeslo, to mi přijde dobrý. Ty si teda hoď na inteligenci, jestli máš nějaký pátrání nebo znalost terénu. Tak jestli je postřeh klidně i. To se natočilo. A vy dva se klidně ptejte. Teď se to točilo. 15. Pamatuješ si tu místnost, ve které si teďka visel? Ne. Hergoskota, něco mě řekni. Ten nám nemůže pomoci. Musíte zatím rozmyslet otázku, pokud nějakou budete mít. Začnu tebou. Projdeš jeho věci, hodil si 15, což je ukrutně moc. Chci vědět cokoliv o něm, my o něm víme hrozný pet. Rozumím. Najdeš takhle, něco o něm. Máš pocit, že z toho, co teda zkoumáš, máš pocit, že ten spací pytel je daleko, daleko menší než to brnění, který si viděl. Mm-hmm. Máš pocit, že pokud chceš o něm něco vědět, tak že je menší. Je menší. Je menší než to, v čem je.
je možné, že je trpaslík? To bys úplně neřekl, spíš to brnění je fakt obrovský. Mm-hmm. Ale jakoby tady by se vyspal člověk, ale to vlastně to brnění, který jste potkali, tak je větší. Prostě je daleko větší a kdybyste se tam stoupnul se svojí vejškou, tak ty brďo jako. A druhou věc, kterou najdeš, je jeho zápisníček, ve kterém jsou jména knězů, který tu jsou. Zjevně už je dostal. Už je ví všechny asi. Některá jsou škrtlá, jak je vidět, a určitě bude vidět i na kameře pak. A některý, jedno je podtrhlý a to je to tvoje. A jsou seřazený od zhora dolů a dvě nahoře už jsou škrtlý teda. Zatím teda, to je zatím to, co jsi pozjistil. Promiň, já si tady takhle vytáhnu tohle, protože tady mám nápovědy. Jo, co ještě najdeš, a to je docela zajímavá věc. Najdeš nakreslenou, vlastně taky to má tam jakoby nějaký zápisničky vedle, z ní to zkoušel několikrát. Máš tam nakreslenou runu N ve slunci a u toho je studna. A vypadá to nakreslený úplně přesně tak, jak jste to našli v tom stanu. Chtěl jsem dovést. A je jich tam třeba jako 9, jo? Prostě, že někteří jsou škrtlí, že prostě opravdu to vypadá, že jsi to trénoval nějakou chvíli. Mezitím, Borgaš, procházíš celé to místo. Stůl projdeš jenom letmo, že se teď soustředíš na to, jak se stane. Nakonec se dostaneš do ještě vedlejší místnostky, kde je jenom velká kamenná postel. Je tam velký, malej kamenej noční stolek a pec. Krp. Ve chvíli dojdeš ke stolku, protože už máš představu, protože na tom stolku je sousoší trpaslíků, který znázorňují vaše předky. A pod nima je knížečka. A v té knížečce najdeš založenou stránku. Nejspíš je napsaná rukou. Je dost možná i klidně i Norliho. Tak, máte ještě nějaké otázky? Říkal něco ten bubák, který tě mučil? Ne. Jak ten bubák vypadal? Měl velké brnění. Žádný obličej. A meč. Byl to člověk? Nemyslím. Viděl jsi, co dělal s těmi tvými ovcemi? Odnášel je mnoho dní. Říkal jsem to. Já to říkal. Ať mě to dojde. Já poznávám toho chlapa. Jo. Tady s tímhletím chlápkem jsem chlastal onehdá v hospodě. Zrovna když vy jste přijeli. Matně si vzpomínám, že něco říkal o tom, že mu nějaký bubák krade ovce. Ale teda nikdy. Nepřemýšlel jsem, říkám, další žvásty ožralýho chlápka. Byl jsem na tom v ten okamžik dost podobně. Ale teda, že to s ním dopadne takhle. Kamaráde, tohle si nezasloužil. Jakým způsobem tě mučil? Nemučil, zabil. Já přibíhám zpátky. Přibíhá Borgaš? Useknu hlavu. OK, vidíte, že přiskakuje, tvoje poslední otázka dopadla, on odpověděl a v tu chvíli přiskakuje Borgaš a useknu mu hlavu. Proč jsi to udělal? Protože se od něho nic nedozvíme. Potřebuji, abyste začali hledat bronz. Můžeš to ještě tak přečíst jenom, aby to teda... Drahý trpasličí příteli, omlouvám se za podezření, které jsem na tvou hlavu uvalil, leč věz, že v lidských zemích musíme být obezřetní. Kde aktivaci pasti vykovej klíč z následujících ingrediencí? Klíč formy 31668, zlato využité k vrcholku klíče, bronz k využití na jeho zbytek. Věřím, že postup i místo takových ingrediencí dokážeš nalézt, jsi skutečným synem předků. Zlato mám, klíč formy začneme hledat. Podívám se. A potřebuji, abyste našli bronz. Víte, jak vypadá bronz? Podívám se na fousy toho, ty sochy. Tam už dostaneme se tam ještě? Tady ty. Ty bez hlavy. Teda, vzhledem k tomu, že z bronzu se u nás většinou dělají děla. Tak jo. A začneš to hledat? Víš, jak vypadá bronz? Ne, ale... Borgaš instruoval. Viděla jsem Borgaše, že něco dělal s těma fusama. Dobrá, když Tria začne prohledávat sochu, co zbytek? Já hledám klíč formy, asi... Já jdu prohledávat trash, tam by mohl být klíč formy, možná. Dobrá, a ty? Já se budu tady někde dívat po tom bronzu. Asi... No. Zkusím tam, říkal jsi nějaká soška, nebo něco takového? Jo, podívám se do pece, někdo kolem pece. Tam
Tak jo, hoďte mi všichni buď řemeslo nebo postřeh, na co se cítíte. Jasně. 8 postřeh. 10. 8. 10. 13. Hezky pěkně ty. 80, vy jste, jo, tak trosky, hledáte v troskách, strouchni vylí dřevo, kolik jsi ho hodil? Ještě hoď reflexy, prosím. Všichni? Ne, jenom Kirael. A to je takto? Jestli to dobře rozumím? Tři? No, tak to je to? Jo. Hele, prohledáváš ty trosky, hrabeš se v nich, najdeš tam nějaký pozůstatek, asi bedínky nebo něčeho, a vyloženě jakoby, už máš pocit, že jsi tam něco v tom jako našel, a najednou se něco ozve. A tvojí rukou projede bolest. Máš to za 4. Já už to nějak ani necítím. A ochromí ti norma, ti ochrne tady takhle část jakoby předloktí a ruky. Normálně vidíte, jak couvá, dopadá s tvýma reflexama 4, bohužel si s tím nemohl nic udělat. A co to bylo? Vypadá to, že tam je nějaký pozůstatek vystřelovací pasti, nejspíš jako v zámečku. Jo, že si objevil jako zbytek toho, co tam bylo držený, a bohužel ti to nějak jako střelilo do ruky. Jsem asi v jiný místnosti, takže na to nemůžu natrávovat. Ty prohledáváš sochu, nalezneš ní zase, tentokrát ji nalezneš pouze 3 barvy. A nemáš pocit, že jedno z toho, i když, kolik jsi hodila? 8. Tak chvilku to trvá, a nakonec ti jedna barva připomíná bronz. A zase to jsou takový fousíky. No já myslím, že než bych vůbec stačila něco říct, tak bych slyšela, jak Kirel. Jasně, hele, ty je najdeš a v tu chvíli uslyšíš Kirela. Takže k němu přiskočím. Budeš hlásit tohle? A to nesmí. Zatím nic neřeknu. Jasně. Morgáš hledá ve zbytku místnosti, prohledáváš stůl, zase vypadá, že tam jsou zbytky listin a knih, ale už jsou rozetlelý, takže tam už takový jako nechutný se v tom jako hrabat. Nicméně. Přejdeme k Ruprechtovi, ty jsi hodil miliardu. 12 bych to lezeš tím pecí, nebo lezeš tím krbíkem, zkoumáš tak jako ze všech stran a nenajdeš bronz, ale zevnitř, když tam trčíš tu svoji hlavu, to pochodí. A opravdu se soustředíš velice dobře a nejspíš zase. Je to jako, když jste byli v tom chrámu předtím, jo. Ty nevíš, že by to tady mělo být, ale víš, kam bys ukryl důležitý věci, kdybys hledal co ukrást. A je to úplně stejný jako tehdy prostě v tom chrámu kostky, ti prostě napovídají, co dokážeš. Na vnitřní straně najdeš sadu čísel. Nejspíš napsaných runama. Hele, lidi, ty zařvu, teď se to tak pozve. Ježiš. Vylezu ven. Hej, lidi, něco jsem našel. Lidi. Dojdete si tam v různých fázích zkroušenosti. Poslední 2 dny prostě nemám svůj den. Kam jsi to zase strkal, Kireli? Nechci o tom mluvit. Povídej. Podívej, hele, pojď sem, tady, vidíš to? Posvítím mu na to, tady. Jo, jsou tam runový čísla, je tam třeba 5. Pamatuju se. Jasně, víš úplně přesně, kam je máš dát. Běžím. Vidíte, že Borgaš utíká pryč. Trhám si šat. Kam běžíš? Počkej na mě, já už jenom jdu, tady říznu, prostě tady ochrnu. Ale dobíháš k Norlio Soše, zbytek se s tobou nějak plouží. Tý, co byla v té vedlejší místnosti s podstavcem, tam, kde si nechal svůj prst. Skáčeš pod plášť, zadáváš je tak, jak si pamatuješ, a skutečně socha zachrčí a vchod za tebou se jenom otevře. Vyvane na tebe teplo. Krásný teplo výhní, který sice už nefungují nejspíš, ale z nějaký důvod se tam drží ještě. Běháš dovnitř. Vy ostatní vcházíte v tu chvíli do místnosti a vidíte, že se za sochou Norliho otevřel prostě průchod ven, jako dovnitř. Aha, cesta ven? A co ten bronz, ten nepotřebuješ? Já jdu do té kovárny, rychle. Já už jsem zpryt, jak se takže. Vstupuješ do místnosti, která je opravdu kovárnou. A je poměrně zachovalou. Najdeš tam 2 velké kamenné kovem pobité skříně, ve kterých očekáváš věci na kování, věci na navážení věcí a tak. Uprostřed je velká kovadlina, za ní je obrovská pec. Po straně té pece je velký stůl s různýma kahanama, stojánkama a nad tím stolem je kartotéka zadělaná kamená vevnitř. A vedle vchodu samozřejmě stojí socha jako vždycky. Nějakýho trpaslíka. Je tam spousta věcí a jsou v naprosto perfektním stavu. Je tady krásný teplo. Zjevně je to asi nějakýma těma průduchama, když se tak spojí s tou stůlem, který tady ještě neustále nějakým způsobem cirkulují. A máš pocit, že jsi v místnosti, která by se dala z fleku používat znova. Kdybys chtěl. Jsi vzala tu měď nebo ne? Ne. Dobrý,
Kireli, ty si sedni. Ten se tak plouží, vy tam teda asi dobíháte kousek za ním. Ty si vlastně nevolala, potřebuješ ještě ten bronz, ale on tě asi neslyšel. Jo, prosím tě, no? Zkus najít tu formu, hledej tu formu. Hledej formu v klíče. Možná zkus jako se podívat tam. Obrázky, že jo? Ukaž to, ty, to máš, ty hledej ten bronz, prosím. Už jsem ho našla. Postřeh. A máme ho? Je na těch fousech, ty sochy vedle, ale počkej, nejdřív chci Kirelovi obvázat ruku. Ty chudáček, ty já mám prst dám. Ten už máš obvázat. Prosakuje hráč to postavit. Já hledám, víš co? Kde? Ty skříně první. Mm-hmm. A pak ale hoď mi řemeslo, postřeh. To zbytek. No tak potom až ušetřím, tak jdu pro ty fousy, zkusím to nějak vyprávět. Tak vy se tak jako ploužíte, hledáte, pomalu nosíte bronz. Ty jdeš ke kartotéce. Jasně, jdeš tam naprosto něco. Přesně hodil si 10, ne? Mhm. Hele, já nevím jak to děláš, ale přijde mi, že víš co děláš dost často a každopádně přiskakuješ naprosto jasně, řekl jsi mu to, je to tam, je to kartotéka, je tam spousta forem a nejsou to jenom klíče, jo? Jsou tam i menší nástroje, podkovy, různý jiný věci, které nepoznáváš, že je nějaká trpasličí práce pro jiný věci zase. Ale skutečně tam najdeš jednu, ve které je spousta druhů klíčů. Mhm. Chvilku to zabere, najít ten správný, ale myslíš si, že to půjde. Hezky, zajímavý, takže to bude tenhle, nějak si to založím něčím, prostě nějakýma kouskama. Že mám tohleto, a je tam... To je psaný trpaslický, že? Aha. A trpaslický čísla, že? Aha. Aha, super. Orgaši! Já mu dám ten papír, vypadá to tak. Jo, tak já si to... Vem si to sebou. Jo, já si to vemu sebou a tak to jako hledám, tady tyhle ty značky a tahle značka super. Nakonec tohle i dokonce najdeš. Jasně. Ale hlubu to potrvá. Ty jsi to kolik? Děkuju. 19. Jako hodně, no. 19? 20 má maximum. Dobrá. Chvilku hledáš. Nakonec to najdeš ve skřínce, zapadlý, zastrčený, zauzlovaný, zakódovaný, zapasťovaný. Pusu tomu možná dal dobrou noc prostě, jo? Našel jsi to, odevíráš to a je tam skutečně malej flakónek, ve kterým je čirá tekutina. Víš, že když použiješ modrý ingoty a ve správném poměru je zahřeješ a pak uděláš toho formičku, kterou dokážeš vtlačit do té sekery, takže vznikne runa. Mm-hmm. Je kolem toho papírek, napsaný Norliho rukopisem, kde je popsaný, co přesně to umí. Mm-hmm. A co je jediný špatný na tom, je, že víš, že tohle udělat ti zabralo celou noc. A nemůžeš s tím odsud odejít. Každopádně, zatímco si ještě přečte ten papírek, já ti řeknu, co přesně ta runa dokáže, když bys ji zasadil do své sekery. Podotýkám, že máš prostě můžeš jít maximálně 5 ve finále. Musí tě přijmout, musíš projít ještě nějakým vnitřním bojem s tím, jestli tu sekeru ovládneš. Každopádně tato runa, jelikož jste ve studni a vody a pod vodou, tak dokáže ti umožnit ti dýchat pod vodou a zároveň ti v boji ve vodě připočítává +2 ke všemu v boji. S tím, že ale musíš platit 2 životama za minutu. To tam je popsaný jeho slangem. Na hovno. Jo, že? OK. Každopádně... kde jsem to byl? Jo, každopádně vy přenášíte ten bronz. Tady ho máš. Děkuji. Máš to? No tady to, jasně, hele, tady je jeden, tady je druhý a tady je ta poslední. To je zajímavý, jo. Jo, dík. Tak já mám vlastně všechno, co potřebuju a začnu asi kovat, no. Ten klíč. Dobře. Jak to potřebujeme rozdělat pec, jo? Tak ona hoří, předpokládám. Jenom no. Skáč po tom měchu. Au. Skaž po tom měku. Povede se vám společně rozdělat pec. Borgaš chvilku pracuje. Je vidět, že s tím prstem je to složitější pro něj. Ale máte teda, protože to zabírá spoustu času. Ale nakonec se mu povede se do toho dopracovat. A trvá to třeba hele půl hoďky, no. Jo. Ještě jedna věc.
Našel jsem další esenci, kterou můžu dát do své sekery a myslím si, že by nám mohla pomoct v boji proti tomu klíčníkovi. No tak to je skvělé. Problém jeden malinký tady je. Musíme bojovat ve vodě. To nemusíte, nebo nemusíme, ale... Jak tě to napadlo? Já si to myslím jako no. Měl jsi další vizi? Jsem tak poslouchal, no. Problém je v tom, že mi to zabere celou noc vytvořit. No, ale my nemáme celou noc. Vidíte, jak Kirel říkal, už teďka tam je ten frajer klíčařský, který doráží na ten, na klášter, na chrám. No, pak jsme velice ve spěchu. A nemůžeme se sem zpátky vrátit potom zas, co? To nevím. Nicméně... A to musíš dělat teďka, já, hnedka? Jak to dělám ten klíč, on chladne třeba, dejme tomu. Tak já najdu v té kovárně, nebo ještě si prohlížím tu kovárnu, jestli tam bude nějaké místo, kam bych mohl schovat něco. Jako bych mohl něco, jako hodně. Asi tam, kde to bylo. Tam, kde to bylo. OK. To schovám zpátky. Protože na to není čas. Rozumím, ale musíš si uvědomit, že pouze 15 trpaslíků na celém království dokázalo mít dvě runy v sekeři. Pouze jeden jich má 5, pouze dva mají 3. Stal by si se jedním z 20 nejmocnějších trpaslíků celého království. Tohle ti určitě běží hlavou, když to tam strkáš zpátky. Vel, nejmocnějších, mohl bys dýchat pod vodou. A bojovat s bonusem pod vodou a ještě navíc plavat plnou rychlostí a tak dále. Stal by se s podvodním živočichem takzvaně. Morgáš, ale... Zvaným podvodníkem. Může se to hodit, neutopit se. Může se hodit, já se hodím na kostce, jenom sám sebe. 10. A jedna, podle. Já vím. Volba. My ale fakt potřebujeme, abych to v té sekeře měl. Já si myslím, že jinak nemáme. Nemáme ale... vůbec sílu na to, aby jsme porazili toho klíčníka. Ty určitě ne. Ty máš normální zbraně a na něho nebudou platit normální zbraně. Tvoje moc je sice silná, ale... Já budu pracovat rychle. Víte, co moje sekera dokáže a jak s ní dokážu zápasit? No jo, nebo to už bojovat dokáže teď. S ní. Cože? To už dokáže teď, na to nepotřebuje další rolu přece, ne? Ale teď říkal, že je tak silný, nemocný. Dějte, co udělal s velehlasem. Jenomže klíčník už se sem nevrátí. Ví, že tohle místo známe. A pokud odejde, splní to, co měl udělat. Už ho nikde nenajdeme. Tohle je velká šance, jak ho dostat a jak zachránit dalšího kněze. A když ho nedostaneme? A když potřebujeme opravdu to, co jsem teďka objevila, co potřebuju k tomu, aby. Opravdu to potřebujeme. Co potřebujeme? Já se ptám, opravdu to potřebujeme? Já nevím. Ta sekera už teďka je mocná, ale díky tady tomu moc trpaslíku to nekáže. A ta sekera bude mocná, opravdu mocná v mých rukou. A s každou další runou to si tak jako odvodíš, se posílí všechny ty, které už tam jsou zároveň. Ale teď hrozí... Když se to říkali, že hrozí, že přijedou další lodě. No hrozí, ale pokud tam půjdeme takto a on nás porazí, tak je to úplně k ničemu, že přijedou další lodě, protože my budeme... Ale když tam nepůjdeme a budeme tu celou noc, tak... Tak se stane co? Tak... Padne... Promiň, že to tak říkám, král, ale prostě zemře jeden... nějaký kněz řádu, ve který vlastně už jako nevěříme, který jako evidentně se chová jako arrogantní... kus chnilé sépě a my budeme mít větší šanci na vítězství. Poslouchejte ho. Čím více odpočívám, tím jsem unavenější. Slabší. No v tom případě stejně nepomůžeš v tom boji a já si nejsem jistý, že to prostě dokážem sami. Já vám říkám, že to, co pokud to dokážu do sekery dostat, tak to bude jedna z nejsilnějších zbraní, která v tom světě žije. Teda tady v tomto světě je, nejde. A my potřebujeme veškerou moc, kterou můžeme získat. Pokud to bude trvat o pár hodin díl, tak si myslím, že to stojí za to risknout. Já klíčníka bez tebe určitě neporazím. Pokud nejdeš, nezbývá mi než čekat. Jenom se modli, abychom ho ještě našli. A modli se, aby ve chvíli, kdy dorazíme do města, už nepřiplouvali nepřátelské lodě. Ale stvořitel je přece na naší straně. Stvořitel na mojí, stvořitel na žádném z mojí straně není. Já na žádného stvořitele nevěřím. Já věřím na sílu a na to, co můžu dělat sám. Nebudu věřit nějakému bohu, že je na mojí straně. To, že to věříte vy,
To mě vůbec nic neříká, mě to úplně jedno. Já věřím v sebe a ve své umění. A to umění, které je tady po staletí je schováváno a skryto a já vám říkám, že pokud to neudělám, tak si nemyslím, že ho dokážeme porazit. Ale dokud je ten kněz naživu, dokud je co nejvíc lidí naživu, tak pořád je nás víc. A co ti trpaslíci, kde vůbec jsou? Nevím, kde jsou trpaslíci, ale je nás dost. Ty jsi neviděla, co udělal tady tento frajer s celým chrámem v zámostí. Ne, neviděla. A Vilhelas je jeden z nejmocnějších kněží, pokud se nepletu. Jeden z je nejstarší ze všech, nejzkušenější. Jako jestli je Kyrel v takovém stavu, ty sice máš nějakou moc stvořitele, Ruprecht je výborný válečník, ale... A tady to nestačí, jen to řekni, já to vím, já to prostě beru. Ale moje schopnosti taky ne, já potřebuji schopnosti... Myslím, že je rozhodnuto, tak nestrácejme čas. Dukovat. Ocha. Hele, řekni mi, co mám dělat, já ti s tím pomůžu, přeci jenom... Jako... Máš tady dvě schopné ruce navíc. No, dvě ruce navíc. Tady v tomto úplně nevím, jestli budeš moc pomoct, je to dost nebezpečné. Ale prostě mu řeknu, co by mohl nějakým způsobem jako se dívat a... Nebezpečné, myslíš jako nebezpečnější, než skákat před hromadu nemrtvejch nebo jakých prostě a... Ne, může ti to urvat ruce a tak. Dobrá. Jo, zatím si tady nechám. Hele, neboj se, já budu a dávat. A, rozumím, budu na to dávat bacha. Začneš kovat. Jedu, co mi se stačí. Jste tam opravdu celou noc. Můžete si doplnit... Ale pojďme si říct, doplnili jste si spoustu přízně, přenáší se to přes noc, to znamená, můžete to udělat vícekrát. Máme dva kněze, doplňte si životy, doplňte si všechny životy, doplňte si many přízně, opravdu tady trávíte celou noc a věnujete jí svému odpočinku. Ztrácím minus trojky a tak dále. Ano, navíc jste opravdu v teple, je tady příjemno a koukat se na Borgaše, jak pracuje. Je sexy. To bych úplně neříkal, ale člověka to uklidňuje. To je s jakou řekněme samozřejmostí. A s jakou pečlivostí a popřípadě vlastně i něhou, kterou jste u ní nikdy moc neviděli, opracovává tu svoji sekeru, jakou do ní vplejtá ten potůček vlastně, který má ve flakonku, jak to odměřuje všechno, je to opravdu precizní práce, je to práce, kterou... Wow, prostě. Škoda, že to nic nemění na tom, že to bylo dementní rozhodnutí. Takže klidně ležíte, spíte, užíváte si toho tepla, ale přesto vám v hlavě běží, že tady v téhle té debatě, která před chvílí proběhla, možná zvítězila Borgašova touha pomoc, ne, nechci říct pomoci, ale možná potom být absolutně výjimečný. Možná si s tím trpaslíkem řekli něco, co ho přimělo už od vstupu do tohohle podzemí, je jak vyměněný. Byl aktivnější, dělal zvláštní a opravdu unáhlený rozhodnutí. Ano, vyvedl vás ven, ale na druhou stranu teď tady čekáte. To všechno vám možná běží hlavou, zatímco cinká prostě sekera, kladivo o kovadlinu a cítíte výheň, teplo, spánek a léčíte se. Nakonec Borgaš zatřepe sekerou a ty víš, že přijde ještě chvíle, kdy se s ní budeš muset spojit. Nemusí to být ale hned. Pouze můžeš využívat bonus, který získá tvoje původní runa a zatím neaktivovat ten spodní. Pokud chceš aktivovat ten spodní, budeš muset projít těžkým psychickým bojem se sekerou. Záleží, co chceš udělat teďko nebo ne. Už teďko je posílená, už teďko cítíš moc té první runy, která vlastně dokáže nejenom pasivně vycítit okolní magii, ale ještě je součástí sekery jako takový, ale ta hlavní schopnost té první mrazivý runy je ta, že můžeš obětovat životy, aby si prosekl magickýma zbrojema. Tak ta se teď máš pocit zesílila. Stejně jako celá rezonance té sekery ohledně vnímání magie. Ta druhá runa je zatím neaktivní, přestože posiluje celou sekeru jako takovou, ale je to oboj. Jestli ho chceš aktivovat a jestli chceš projít teďko, tak to řekni. Jak to bude trvat? Zhruba hodinku a sebere ti to spoustu sil. Teď ne. To znamená, zatím boj pod vodou není aktivní, nicméně prosekávání magických zbrojí už teď funguje. A dělá to něco s číslama sekery? Řeknu ti je potom, já teď budu počítat sám a pak si to řekneme později. Každopádně Borgaš je unavený, ale máte pocit, že nabitej novou silou. Takže teď je zase unavený on. Ale vypadá to, že mu to tentokrát vůbec nevadí. A zdá se, že ta sekera opravdu ho, jak jí drží v rukou, jak kdyby si narovnal ramena, prostě stojí. Unabuzený. A je, vypadá připraveně. No,
A je to. Kamaráde, doufám, že, to, že se to vyplatí. Doufám jen, že není pozdě. Určitě. Násilí, další násilí. Třeba řemesla jedničku, co? Za to přípravu. Tady. Můžeme se o tom pobavit mezi dobrodružství. Dobrá. Nultá epizoda příští, připomeň se. Dobrá, přijdu, já přijdu. Tak, každopádně, co je teďkon vaším plánem a cílem? No, mám ten klíč. Ano, ten si udělal. Ten klíč musí do nějaké klíčové dírky. To je taky pravda. Musíme najít tu klíčovou dírku. Najdete ji v té studni. Schody, kterými jste přišli, tak jsou zatarasený velkým blokem kamene a je tam jenom jedna klíčová dírka. Vezmu ten klíč. Skutečně do něj ten klíč pasuje. Opravdu se vám zdá, že kdyby Norli nezanechal nápovědu vlastně trpaslíkovi, který to byl schopný udělat, tak byste se ho už nedostali. Asi opravdu ty jeho pasti fungují, ale tím, že s sebou máte prostě Borgaše a někoho, kdo aspoň může, přestože ztratil prst, nějakým způsobem fungovat, takže vás to dostalo ven. Vycházíte do probouzejícího se dne. Vycházíte nahoru ze studny, slunce už pomalu vstává. Když jste vcházeli, tak bylo na jedné straně, teď kony na druhé. Slyšíte zpěv ptáků, listí šumí pod lehkým vánkem. Bláto je pořád hnědý, pořád nepříjemný, ale nevypadá už tak nacucaně jako včera v noci. Všechno napovídá, že uběhlo dost času od té doby, co jste vstoupili dovnitř. Co teď? Tak jdeme, kde je ten chrám? Ty víš, kam máme jít? Ano. Do chrámu meče a slova. Zachránit Teodora, jestli to vůbec má ještě smysl. Tak asi nemáme na co čekat. Jak je to daleko teďka, odsuť? Hodinu dvě. Když jsem byl v té vizi, kde on utočil tím deštěm. On se snažil prorazit tu blokádu. Měl jsem, nebo je nějaká možnost odhadnout, jak dlouho ta blokáda může vydržet? Jestli prostě už padala, já nevím, že za 10 minut po ní, nebo to jestli ne, je otázka hodin. Určitě tam byl nějaký časový blok a i ty navíc tím, že jsi se do toho opřel a obětoval část sebe, tak se ti povedlo to prodloužit určitě. Protože on se ti bránil, že jo? Když to ty si tam vytrval chvíli a povedlo se ti to zpomalit. Nejsi si ale jistý, jestli to vydrželo celou noc? Takže další 3 hodiny už taky necítím, že by to mělo vydržet. Máš pocit, že jestli to vydrželo doteď, tak budete mít štěstí. Tak jdeme, už jsme ztratili dost času. Můžete tam jít 2 hodiny, pokud budete obezřetní. Můžete tam jít hodinu, pokud si pospíšíte a teoreticky i 3/4, pokud opravdu poběžíte celou cestu. Všechno sebou nese rizika, jste nakonec v bažinách. To znamená, to rozhodnutí je teď pro vás klíčový. A tak pojďme rychlejc, ale zase bychom úplně bez hlavy běželi, když tam nedoběhnem, tak to bude jedno, jestli to bude 3/4 hodiny nebo hodina. To je pravda. Pojďme rychle, ale nevyčerpejme se. To znamená hodina? Hodina. Takže střední spěch. Mhm. Tak já vás poprosím každého, jelikož to hodina, to znamená jdete nějakým určitým tempem, budu chtít od každého výdrž a budu chtít od každého 5 hodů výdrže proti číslu 8. 9. Proti číslu 9. Po každý, když hodíte méně jak 9, tak budete mít do konce této hry -1 ke všemu, co budete házet. A můžu se s někým dělit? Ano. Na tu výdrž? Kolik říkám méně než 9? Méně než 9. Za každýho. Já bych potřeboval se s někým dělit. Určitě. Jako já mám té výdrže v základu. Já mám taky 6. Já mám taky hodně. Já mám +3. Já 1. Máš 1 do výdrže? A 0 do odolnosti. A ty nemáš výdrž přímo? Mám 1. A odolnost 0. Máš 0. 1, 3, 6, 6? Ne, já mám výdrž normální za 3. Ale celkově... Plus odolnost ještě ne. No jasně, tak mám 7. Takže ty máš 7, 6, 1, 3. Můžete si přerozdělit body na všechny ty hody, ale jenom jednou. A můžete si no, říct, nějaký, jakoby... prostě nějaký jak střed, no jasně. Tak já dám 3 body i Ivistry. Takže Ivistry, já budu na 4, ty budeš na 4. 4. Já budu na 3 a ty na 6. Když dám mi dáš 1. Bod. Jseš na 4, já na 5. Takže jsme všichni na podobném. 4, 5, každý jsem říkal 4 hody, že? 4 hody, pokud když hodíte méně než 9, tak máte do konce hry -1 ke každému hodu. Je to prostě daň za to, že jdete zrychle.
nebo rychlejš. Vůbec nechtějte vědět, co by se stalo, kdybyste běželi. A když mám 9, tak je to furt dobrý? Říkám méně než 9. Lomodíte se prostě tou bažinou. Občas někdo někoho podepře, občas někdo někomu pomůže, občas se popoženete vpřed, protože je to namáhavé. Kolik jsi říkal, že těch hodů? 4. 4? Jo. Někdo má 4. Víc sil, okay. Nebo kluci mají víc sil, vy jste slabší, ale naopak oni vás podporou, pomáhají vám, učují vám cestu, protože třeba jdou první, občas zapadnou, to znamená musí to zkousnout a běžet dál. Ať už jste dopadli, jak jste dopadli, nakonec přece jenom vyklusáte ven a stojíte před vesnicí. Palisáda je stále tam, kde má být, gardisti tam teď momentálně nejsou vidět. Je jednoduché se do ní dostat. Vy míříte k chrámu. Ano. Jo, tady by mohl být problém. Jakmile se zbudí ten gardista, kterého jsem uspal, tak bude vědět, že jsme byli ve městě. Ale oni po nás šli už tou dobou, takže to už je asi úplně nový. Je skoro fuk. Tím pádem zbíháte chrámu. Je zavřeno, vypadá velice poklidně. Co není poklidné, je váš pocit z toho. Ty si předtím cítila ochranou auru stvořitele, teď máš pocit, jak kdyby v tom místě, kde jste původně s Kyralem procházeli, tak byla díra. Obrys člověka, vysokého, jak kdyby tam prostě chyběl kus. Ty to vnímáš stejně, jenom obráceně. Máš pocit, že tudy by si projít mohl. Naopak všude okolo by ti bylo zle. No, nevím, jak oni to vnímají, to znamená, nevím, jestli čekáte nebo běžíte, každopádně. My se zastavili u toho, pozdě. Že? Už to bylo. Přišli jsme pozdě. Bariéra je narušena. A třeba ještě vevnitř. Běžíš? Nevzdával bych to. Pojďme se podívat. Já běžím. Otevíráte dveře, vstupujete dovnitř. Dva akolité leží. V ratolišti vlastní krve, rozseknutí jeden vejpůl, druhej od pupíku až po bradu, všude okolo je krev, střeva, vnitřnosti. A Teotér leží přibodnutej opět za nějaký hřeb, přímo uprostřed na sochu stvořitele. Jak kdyby kopíroval jeho tělo, té sochy, jenom je tam takhle vysímá na krku nákrčník, pod ním odkapává ještě stále krev. Nikoho dalšího tu nevidíte. To znamená, ty hodiny, které jste strávili dole, ač nerad, říkám, tak vás nejspíš stály celý zbytek téhle akce. To znamená, ať už tady klíčník chtěl udělat cokoliv, tak to zvládl. Jak nám teď pomůže tvoje sekera? Ať se líbíš holkám, pěkně. Můžeš. Klikni mu na to. Like. Comment. Sdílejte. Všude. Kde jsou ty časty, kde jste přišli ke kameře a řekli, dobrý den. Pocem. Desítka na přesvědčování obchodníka. Ale no tak. Co mám vědal? Jo, sem pojď. Tak ještě raz asi ne. No, dobrý, pokračuj. Jo, tak někdo bude to blbé? Bude to debilní, no. Tak jistě je. Víc, začíme, takže mám strach, co se... Počkej, jako fakt končíme tady tou epizodou, jo?